Kralupští hokejoví fanoušci mají možnost sledovat kvalitní ženský hokej. Své domovské zázemí získal totiž na zdejším zimním stadionu slavistický ženský celek. HC Slavia Praha hraje celonárodní ligovou soutěž, která je v základní části rozdělena na dvě sekce. V první z nich hrají ženská družstva Čech a Moravy odděleně. Následně čtyři nejlepší týmy v tabulce z Čech a první dva z Moravy absolvují finálovou část, z níž vzejde mistr ženské ligy. V oddílu hokejistek Slavie Praha hrají mladé studentky i pracující ženy ve věkovém rozmezí od 13 do 30 let z Prahy i z okolních měst Roudnice a Mělníka. V minulé sezóně slávistky postoupily do finálové části, ale jakožto nováčkové skončily na 6. místě v republice. Letos chtějí dosáhnout na medaily, jak nám prozradil předseda oddílu Miloslav Vlček, a zatím se jim daří. V prvním finálovém zápase zvítězili nad Plzní vysoko 10-1. Ve druhém zápase finálové části soutěže, který právě sledujeme, se utkali se soupeřkami z Kladna. Trenér oddílu Karel Manhart k tomuto střetnutí uvedl, že do první třetiny vstupovaly slávistky v poněkud vlažnějším tempu. Po domluvě v šatně se stav z jejich strany na ledě výrazně zlepšil a třemi dalšími góly bylo rozhodnuto o vývoji střetnutí. V poslední třetině chtěli slávistky udržet převahu. Hráčky na obou stranách byly nervóznější. Přibylo bodyčeků obdobně jako v mužském hokeji. Vylučovalo se, přesto nakonec Slavia po velkém boji zvítězila nad Kladnem čtyřgólovým rozdílem 6-2, po třetinách 2-1, 3-0 a 1-1. Za celek Slavie Praha skorovali dvakrát Pavelecová a Havlíčková, po jednom gólu Bukvová a Nosálová. Za kladenské soupeřky slavila úspěch Bednářová a Zelenková. V následujícím zápase slávistky porazily své první moravské soupeřky z Brna 5-2. Další zápasy hokejistek Slavie uvidíte na kralupském zimním stadionu v sobotu 25. února od 15 hodin. To budou hrát proti celku Bulldogs Brno. V sobotu 11. března od 17.45 budou mít slávistky za soupeřky Slezan Opava.